Všechny postavy a události jsou vymyšlené, v pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Zdravím vás u dalšího dílu Investoky. Vy jste si celou dobu mysleli, že my to děláme zadarmo pro vás, ale to bychom byli blbí, takže konečně zjistíte, proč Investoka vznikla a do čeho jsme vás chtěli nalákat. My jsme vám chtěli prodat fond, který se sám vlastně nemusí prodávat, protože se prodává sám. A je to tady ten Sázava fond, jak se můžete podívat. Ono je to neveřejná nabídka, takže my jsme vám ty výsledky neměli prezentovat, takže my to jako nazveme jinak. Každopádně, jak se můžete podívat, tak tenhle fond udělal za 9 roků 5x hodnoty na akciových trzích. Takže z každé 100 tisícovky se stalo 500 000. Takže to by se vám museli prodávat. Je to fond, jehož zastupuje velmi chytrý člověk, který ho znáte z médií a o akcích mluví velmi hezky. Je to fond, který spravuje přes 2 miliardy korun, takže co by to muselo být za fond, který prostě má takový obrovský množství peněz jako na to, aby to bylo jako špatný, jo? Takže je to jako super. Nevýhoda je, že musíte mít 1 000 000 korun minimálně na to, abyste do něho investovali. Táti, poslouchám toho kecala celé ráno, dej tam něco jiného. Dokud řídím já, bude se poslouchat to, co uznám za vhodné. Až budeš řídit ty, nalaď si tam stanici, jakou chceš, holčičko. Takže jak už víme, bylo to v obleku, děláme si srandu. Chtěl bych upozornit, že tady v tomhle díle všechno, co řekneme, je vymyšlené, je to smyšlené a jakákoliv podobnost s konkrétním fondem nebo s konkrétníma lidma je čistě náhodná a není to založený na skutečné pravdě. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Já jsem před několika lety investoval do všeho, do čeho se pomale dalo. A samozřejmě jsem se díval i na jeden konkrétní fond. A když se podíváte na vývoj takovéhohle fondu, a je od 1 000 000 korun, můžou tam jenom fakt velcí investoři, a jich tam hodně, protože mají fakt hodně kapitálu, spravují, což samozřejmě bohatí lidi jsou chytří, takže by neinvestovali do něčeho, co dlouhodobě nevydělává. Tak vážně najdete fond, který prostě udělal zhodnocení na 5x za 9 dní, za 9 let, což je poměrně pecka, že jo. Akorát teda, já jsem si pamatoval jeden článek z investičního webu, tady tenhle obrázek, jsem ho dohledával podle Google, který vlastně říká, že to taková pecka úplně není, jo. A vzhledem k tomu, že ty výsledky byly prezentovaný v podstatě od tady toho úplného jako dna, tak jsem si říkal, OK, proč to prostě jako dávají semka, proč ukazují vývoj prostě od úplného dna. Tak jsem samozřejmě psal e-mail a chtěl jsem si zjistit o tom víc informací. Napsal jsem e-mail, kde jsem se ptal, dobrý den, mohu se zeptat, kde bych se mohl najít, případně poprosit o zaslání historické výkonnosti fondu od založení k dnešnímu dni. Na to mi bylo odpovězeno, že dobrý večer, výnosu portfolia fondu je věnovaná sekce na našem webu a samozřejmě byl poslán odkaz na ten daný web, kde jsem viděl tady tento graf. Jo? Naštěstí jsem věděl, že ten fond existuje deal, protože tohle je pecka a já bych si to koupil. Každopádně, jako když si to dáte tady do toho kontextu s tímto, tak to úplná pecka není. Takže mě zajímalo, když mi poslali tohle, chtěl jsem číselně prostě vědět tady to, co se stalo dřív a jak mi to jako popíšou, vlastně proč ukazují od tady toho momentu. Takže jsem napsal, děkuji, jen si chci zeptat, Sázava fond vznikl až v roce 2009. Napsali mi, vznikl v roce 2004, předchozí strategie není k té současné relevantní. Tož když o něco požádám a někdo mi to nepošle, tak já jsem prostě takový, že mě to prostě naštve. Tak jsem se ptal, jak to. Bylo mi teda odepsáno, že je to dobře popsané v dopise akcionářům za rok 2009, samozřejmě byl přiložen. A kde vlastně se dozvíte? Pecka, výsledky skvělý, udělali jsme 3x za rok. Ze 100 000 se stalo 300 000.
Světový vrchol. Náš fond dosáhl světového vrcholu mezi akciovými fondy na světě. A změna strategie teda je, protože v roce 2018 to jako trochu spálilo, takže jsme pákovali na 4, ale teď budeme pákovat na 2,3 nebo něco takového. Teď už pákujeme jenom tohle a postupně budeme páku i snižovat. Tak jsem teda odpověděl na ten e-mail, protože jsem viděl tu vyhýbavost těch odpovědí, tak jsem odpověděl, dobrý den, takže historický vývoj tedy není dohledatelný a asi mi ho ani nepošlete, že? A na to už jsem nedostal odpověď. A nebo pravdu dávno, odvál čas. Na konci pořadu vám řekneme, jestli byl tento příběh pravdivý. Zdroje neuvádím, zdroje grafů, protože ten příběh je vymyšlený, takže neuvádím zdroje. Tady když se vlastně na ten graf podíváte, tak první, co mě napadne, tak je nějaká průměrná výkonnost, že vlastně pokud někdo říká, oni se poměřují s MSCI World v lokální měně. Toto je MSCI World, to je za mě super benchmark, dobrý, přesně s tím si myslím, že by, s tím si já porovnávám třeba fondy, s S&P indexem, nebo Evropa a Asie, anebo ideálně MSCI World, takže vybrali si za benchmark MSCI World, což je super. A samozřejmě, když se na to podívám, tak většina toho, to proč jsou vlastně lepší, tak bylo jenom tady na začátku. A potom vlastně, když to řeknu, rostly průměrně stejně jako ten světový index. Ale uvádí, že ho poráží samozřejmě. A já se k tomu zeptám, kde je ta dvojnásobná páka? Pokud já vezmu, porážím se třeba s MSCI World, a veřejně se ví, že pákuju na víc než dvojnásobnou páku, tak vlastně já bych ten index porazil v případě, že bych měl dvakrát lepší zhodnocení než ten index. Jo, že vlastně když si dáte tady, že je index, tak s dvojnásobnou pákou by měli takovýhle zhodnocení. A tady je fond, který říkáte, že tady pákuje na dvojnásobek, dlouhodobě tady dělá poměrně stejný zhodnocení. Jsem zvědavý, kdybych dal páku tady na dvojnásobek, tak by to bylo možná i od začátku, kdybych škrtl ten jejich dobrý začátek, nebo kdybych zahrnul ten jejich dobrý začátek, tak si myslím, že už bychom se blížili ke stejnému zhodnocení. Jo? Takže od roku 2011 já tvrdím, že dělají zhruba tolik jako index, i přesto, že máte vyšší riziko, spočet jste v dvojnásobné páce. Ale je to hodnotové investování. Tady zpátky k tomu podkladu, co jsem vlastně našel, tak tohle je teda porovnání s S&P indexem, což nemusí být úplně fair, protože S&P index je tady v tom fondu českým obsažen jenom z 50% a řekněme, že v Americe je hodně růstových titulů, který za posledních 10 roků fakt hodně narůstaly, a takže myslím si, že by bylo lepší srovnání s MSCI World, ale dejme tomu je to S&P index, stejně v MSCI World z velké části je S&P index. A když se vlastně na to podívám, tak tady teda S&P index rostl o něco víc než MSCI World. Tady je vlastně ten fond a teď vlastně, když si to rozklíčujete, jo, tak dejme tomu, tady ten S&P index propadl a dostal se zpátky za nějaký 4-5 let, je na své hodnotě a od té doby už zase vydělává. Takže to je jedna věc, jo. A když se podívám ale na ten graf toho fondu, tak oni propadli o asi 80%. A potom udělali nejlepší zhodnocení, jo, trojnásobek za rok, nejlepší hedžovej fond na světě. A od té doby, v podstatě, když se podíváte, tak si jedou nějaký ten průměr toho trhu. A já si myslím, že fakt není dobrý prodávat svůj fond a přikládat jako vývoje do zpráv akcionářům jako v tenhle moment, když dám jako začátek. Když vlastně spálím 80% kapitálu a pak se nedostanu ještě ani na polovinu hodnoty toho, co tam bylo dřív, než to spadlo, a pak vydávat jako prohlášení, že je to nejlepší hedžový fond na světě. To je docela ostrý podle mě tohle, no. Když se vlastně podíváte, kašleme na tady to, co se stalo tady, prostě, jo, OK. Když se podívám od začátku, kolik vlastně udělal třeba S&P index, tak za tady to uvedený období S&P index udělal 90% zhodnocení. A tady ten fond udělal 20% zhodnocení. Je to od roku 2004, myslím po roku 2017, nebo 16-17. Takže když trh udělal 90%, dejme tomu MSCI World udělal trošku míň, ale já nevím, 60, 80, něco takového,
70, a ten fond udělal 20%, tak dejme tomu, my jsme po těch 10-11 letech konečně v plusu. A to je samozřejmě před odečtením inflaci. Takže když si započítáte inflaci, tak vlastně ten fond dlouhodobě ani neporaží inflaci, by se dalo říct. Nebo průměrně poraží inflaci. Ale samozřejmě, když jako to zabodnete tady semka, tak to jako zní moc parádně, že to udělal jako trojnásobek za jeden rok. Takže, pane investore, kdybyste investovali přesně tento den, tak byste dneska měl peněz. Dobrý, no. A co se týče jako nějaké poplatkovosti za to, že pro vás někdo poráží inflaci, i když podstupujete riziko dvojnásobné páky, teda, tak za to zaplatíte management fee, který je každoročně, že vám strhnou 1% z objemu, a potom performance fee metodou high watermark, která je 10%, takže při 2% zhodnocení, což je počítaný jako, když pro vás porazí tu inflaci, tak v podstatě jejich odměna bude 4,4 milionů za rok a to management fee vlastně při objemu, jaký tam je dneska peněz, tak je 22 milionů za rok vydělají na management fee a 4,4 milionů ročně vydělají na tom performance fee. Takže v podstatě za to, že oni pro nás investory skromní, kterým stačí jenom porazit inflaci a stačí k tomu napákovat akciový trh, ale vybírají hodnotový společnosti a velmi tomu rozumí, tak díky tomu, že vedou ten fond, tak si vydělají přes 26 milionů korun ročně. To je pecka. No, takže pokud tam pošlete milion jeden, tak vy budete platit 12 tisíce ročně za to, že tohle to pro vás dělají. Chce se mi zvracet. Toto video není žádný hejt, samozřejmě bych se měl položit do hloubkové analýzy, poznat tu strukturu fondu a třeba fakt jako dělají něco super a jenom já tomu jako úplně nerozumím. A rozhodně, kdyby tady vedle mě seděl zakladatel toho fondu, tak mě informačně absolutně složil. Ukázal by mi, že absolutně nerozumím akciovému trhu, že nevím, co dělají a že to, co dělají, je jako super. A jako to je pravda, to je pravda. Skutečně, kdyby seděl vedle mě, tak mě takhle porazí. Každopádně, když třeba do něčeho investuju, tak když vezmete tu základní investokáckou jako jednoduchou stupidní strategii, tak prostě dosahují výsledku hodně jako jiných, lepších versus to, co se děje tady v tom jako konkrétním fondu. A co mi jako fakt vadí, když jako se konkrétně zeptáte na konkrétní situaci a oni vám jako nepošlou ty informace, pošlou vám nějaký další informace, kde zase nedojdete, a když jim po třetí napíšete, že ty informace jako skutečně chcete vidět, tak už vám prostě neodpoví. Jo, a tohle mi prostě na tom trhu fakt vadí. Ale samozřejmě tenhle jako příběh je celý smyšlený a jakákoliv jako podobnost s jakýmkoliv fondem nebo skutečně žijící osobou je čistě náhodná. Byl tento příběh skutečný? Ale kdepak, byla to fikce. Příští díl rozebereme nějakou doporučenou literaturu, na kterou byste se mohli podívat, a popíšem si, proč vlastně jsem tu knížku četl, co by vám mohla dát, a vy si sami rozhodnete, jestli si z toho něco prostě chcete přečíst nebo ne. Takže příště doporučená literatura. Mějte se. Ještě považujete skutečnost a fikci za protiklady? Nebo se skutečnost a fikce prolínají? Pravda je, že snažit se najít jednu bez druhé je úkol skutečně téměř nemožný. Tak nashledanou. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.